Trojici budov hodlá v rámci projektu Karlovarského inovačního centra postavit v následujících letech Karlovarský kraj. Komplex, jež by se měl nacházet v areálu krajských institucí, má být v budoucnu hlavním místem pro zájemce o podnikání, startupy, začínající firmy, výzkumné instituce a spolupráci mezi nimi. Záměr patří do skupiny strategických projektů s rozpočtem přes 600 milionů korun. Vytvořit zázemí pro jejich inovace a pro jejich vznik, to znamená v takovémto inovačním centru potkají podnikatele, například vysokou školu, bude zde způsobit Západočeská univerzita, případně Česká zemědělská univerzita, budou moci společně s nimi řešit vývoj výrobků, vývoj svých technologií, ale i začínající podnikatel v inovačním centru najde to svoje zázemí, bude si tady moci pronajmout krátkodobě třeba malou kancelář nebo vyloženě jenom ad hoc jednací místnost. To znamená, vytváříme zázemí pro to, aby se podnikatelům začínajícím, ale i těm stávajícím v Karlovarském kraji dalo pomoc se dostávat dopředu. Vznik centra reflektuje absenci vhodných veřejných prostor, služby s tím spojené i chybějící cílenou podporu začínajících podnikatelů. Zaměření má být víceúčelové, lázeňství, energetika, chemie, strojní či elektro. Inspiraci vzali tvůrci z již fungujících obdobných parků v republice. Českých Budějovic, Olomouce, Zlína, Brna, Ostravy a především v Plzni. Ty hlásí vysokou obsazenost. V tuto chvíli máme hotovou kompletní projektovou dokumentaci. Dům je ve všech standardech tak, jak má být, to znamená opravdu energeticky pasivní dům. Náklady jsou přibližně 635 milionů, včetně DPH, a podle studie proveditelnosti vychází, že by podpora měla být 65% uznatelných nákladů. Partnerem projektu s desetiletou udržitelností bude KARP, Karlovarská agentura rozvoje podnikání. Memorandum o spolupráci má být uzavřeno také s Institutem lázeňství a balneologie a s agenturou 4K. Prvním krokem teď bude pak, že zastupitelstvo v září schválí ten krok, podat žádost do operačního programu Spravedlivá transformace. Očekáváme, že během příštího roku bychom s touto žádostí mohli být úspěšní a vlastně pak bychom okamžitě zahájili realizaci. Ta samozřejmě k rozsahu toho objektu, jsou to tři poměrně velké objekty, bude určitě trvat rok a půl až dva. Takže o vstupu prvních firm do inovačního centra se můžeme bavit opravdu na přelomu roku 26, spíše v roce 27. Podle zpracovaných podkladů se předpokládá, že příjmy z nájemného vzhledem k postupnému zasidlování firem budou zpočátku nižší než provozní náklady. Zhruba od třetího až čtvrtého roku provozu by již měla být bilance vyrovnaná.